Abychom mohli učit online, potřebujeme být dobře technicky vybavené. A číslo jedna je vysokorychlostní internet. Ten upload je důležitější, protože ten znamená, jak rychle třeba se studentovi zobrazí, nebo vám na monitoru a tím pádem studentovi zobrazí obrázek, video. Vidíte tady nahoře, kolik mám otevřeno záložek. To mám proto, abych vám mohla rychle se překlikávat a ukazovat vám ty aktivity. Ale každá další karta má větší nároky na ten internet. Používáte se studenty nějakou online třídu. Myslím tím prostor, kam dáváte všechno, úkoly, linky, abyste si to neposílali maily. Já se tady zastavím u jedné aplikace, a to je Google Classroom, která je asi nejrozšířenější a co je její velkou výhodou, je zdarma. Vy tam vytváříte různé materiály. Dělá se to jednoduše přes to tlačítko vytvořit a vy si vyberete, jestli vytvoříte úkol, nebo tam jenom vložíte materiál, nebo nějaké téma. Google vám všechno, co ti studenti dělají a co vy jim vrátíte, takhle zaklikává. Takže vy máte přehled toho, jak ti studenti pracují. Doporučuju pracovat s jakoukoliv online třídou. To posílání mailů je úmorné. A pojďme se teď podívat na to, jak tu online výuku trošku organizovat. Tak žádám studenty, aby si zapnuli kameru a mám proto nějaké argumenty. Je dobré se vidět, je dobré vidět, jak mluvíme, je dobré dílet monitor, jak z mojí strany, tak ze strany studenta. Když vidím, jak student vyslovuje, já ho můžu korigovat a podobně. Je dobré reagovat na sebe, když jsme třeba skupinka a nezdílím, tak všichni se vidíme a můžeme na sebe jednotlivě reagovat. Zlaté TTT pravidlo říká, že 20% času mluvíme my a 80% by měl mluvit student. Je to takový ideál i v prezenční lekci, ale v onlineu potřebujeme to procento navýšit. Já musím mnohem víc moderovat tu lekci, vyvolávat studenty jménem, sledovat, kdo kde je. Moje zkušenost je, že student ztracený v onlineu už je ztracený navždy a už většinou v té aktivitě už není schopný se chytnout. Já jsem obecně velký příznivec sdílené práce. Já mám ráda, když prostě všichni můžou pracovat současně a všichni to vidíme. Jak se to dá udělat? Já mám nějaký pěkný materiál ABC pro studenty. Ale já jim tenhle materiál nepošlu ke sdílení, protože oni by mě ho počmárali a udělám si z něj kopii. Tuhle prezentaci ABC Mary teprve pošlu studentce. Když já chci, aby do toho studenti psali, a to já většinou chci, tak jim dám funkci editor. To, co já tam miluju na Zoomu, jsou právě ty malé skupinky, které v lekcích využívám. A vy můžete mezi těmi skupinkami chodit. Můžete navštěvovat ty studenty, kontrolovat je. Oni vás můžou zavolat. Tohle je prostě výborné pro to, abyste si vy trošku oddechli jako lektoři, aby studenti si od vás i od té velké skupiny třeba oddechli a mohli pracovat trošičku samostatně. Já jsem si tady připravila pro studenty B2 test na číslovky. Pošlu jim link a jakmile byste si ho otevřeli jako studenti, tak uvidíte toto. Student to takhle vyplní a na konci to odešle. Já nedělám nic, já sedím u počítače. Jenom sleduju, jak mi tady naskakují ta čísla, jestli kdo už to má hotové. Jo? A tady vidím, a ten Google v tomhle je skvělý, že to za mě udělá. Kdo jak uspěl, co můžu, tak nechám prostě autokorektivně opravit. Já učím online od roku 2016. Myslela jsem si, když začal COVID, jak jsem strašně připravená, že mě to nezaskočí, ale já jsem se tolik naučila od roku 2020. Ten svět toho onlineu se tak strašně posunul, že nikdy to neskončí. A podle mě kouzlo a síla spočívá v tom, když online aktivity umím použít ve třídě a když to, co mě funguje ve třídě, umím dobře převést do onlineu. Pokud tohle funguje, tak si myslím, že máme vyhráno a jsme absolutně všestranní učitele.